Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát se nacházím v parku nádherného zámku v Liblicích. Nedaleko odsud žila moje rodina a já tady trávil každé prázdniny. A protože byl můj pradědeček blízkým přítelem posledního majitele zámku Christiana Thun Hohensteina, projížděli se tady spolu na koních. A já se tady po 100 letech projíždím majestátním DS9 eTens 360 4x4. Francouzské limuzíny se zapsaly do automobilové historie a možná se do nich zapíše i DS9. Bohužel, ale ne tučným písmem. Proč? To si povíme. V době hrůzovlády SUV prorazit se sedanem na některém z kontinentů je prakticky nemožné, zvláště pak i díky zavedené německé konkurenci. Avšak nejlidnatější země světa má tato auta stále v oblibě. I proto se DS9 vyrábí rovnou v Číně. DS9 je vlajkovou lodí automobilky. Podle mého je to jedno z nejkrásnějších aut současnosti. Důkazem toho je, že se za ním lidi otáčejí. A to je to, co mám rád. Jeho tvary můžou někomu přijít nudné, ale jak už je u všech vozů značky DS běžné, je nádherné v detailech. Obzvlášť majestátně působí v téhle černé barvě. Zbožňuju tu chromovanou lištu uprostřed kapoty. Nemůžu vynechat ani otáčející se přední světla nebo poziční světla na zadních sloupcích, odkazujících na legendární Citroën DS. Téměř 5metrové auto je typicky francouzské, prostě se musí odlišovat. Každý den na něm objevuju něco nového. Líbí se mi, opravdu hodně moc se mi líbí. Ale ještě se podíváme pod kapotu. Mám tady ten nejsilnější plug-in hybrid. Čtyřválcový zážehový motor 1,6 litru má výkon 200 koní. Přední elektromotor integrovaný do 8-rychlostní automatické převodovky 110 koní a zadní samostatně uložený elektromotor má 113 koní. Dohromady má celá soustava výkon 360 koní. Poháněna jsou všechna kola. Vestavěná baterie s kapacitou 11,9 kWh využívá moderní systém energetického řízení, který umožňuje šetřit energii, případně poskytnout naráz co nejvíce výkonu. Zajímavé ale je, jak tohle auto vzniká. Jak už jsem říkal, vyrobí se v Číně. Potom 10 týdnů na lodi putuje do Francie a teprve tam dostane zadní elektromotor, který pohání zadní kola. Vedle toho dostane i větší brzdy a 20-palcová namísto 19-palcových kol. A pak se ještě úpravou softwaru zvýší výkon benzínového motoru. Ale teď se pojďme podívat do interiéru. Měřím 182 cm a cítím se tady báječně. To auto mi postavili snad na tělo. Za zpracování a vzhled dávám jedničku. Miluju tu práci designérů DS, oni si doopravdy dávají práci i s tím posledním tlačítkem. Ale podívejte se sami. Klasický sedanový zavazadelník s úzkým vstupem nabízí standardně objem 510 litrů, v testované specifikaci 473 litrů. Protože už jsem s perfektním DS7 najezdil 3000 km a v povedeném DS4 rovných 1000 km, byl jsem i tady nejvíc zvědavý na podvozek. Čekal jsem až přehnané pohodlí a houpání, což mám docela rád. A ejhle, kdybyste mi zavázali oči, tak absolutně vůbec nepoznám, že jedu v DS. Zvlášť když vjedu na rozbité silnice, tak se ptám proč? Vždyť je to DS. Vždyť má pokročilý systém skenování silnice, který v reálném čase upravuje tlumicí charakteristiku každého z kol.
No, aspoň, že je tady ticho. Náladu mi okamžitě zlepší, když se dostanu na kvalitní asfalt. To je pak paráda. Nejvyšší rychlost auta je 250 km za hodinu a na stovku dokáže vystřelit za 5,6 sekundy. Jízdu samozřejmě hlídají ty nejmodernější asistenční systémy. Jenom jejich vyjmenováním bych byl o 5 minut delší. Tak jako každý plug-in hybrid, i DS9 je určené pro člověka, který má možnost levného nabíjení doma nebo v práci. Dojezd čistě na elektřinu je až 47 km. Pak by spotřeba měla být 1,8 litru na 100 km. Já ale nabíjení vzdal. Odkázá na veřejné nabíječky. Jsem nenašel ani jednou čas více než 2 hodiny na nabíjení. Spotřebou se tak pohybuju okolo 8 litrů na 100 km, což pro mě znamená každých 500 km zamířit k benzínce, protože nádrž je pouhých 42 litrů. DS9 se mi líbí, dokonce bych mu odpustil, že postrádá několik vymožeností, které bych od luxusního auta očekával, kdyby nestálo téměř 2 400 000. V současné době je v ceníku nejlevnější 250-koňový plug-in hybrid od částky 1 875 000 korun. Každopádně bude auto na našich silnicích obrovskou vzácností. Vždyť i v samotné Číně se ho prodává méně než 300 kusů měsíčně. Tak ahoj, a i kdybyste neměli DS9, tak se určitě přijďte podívat do Liblic, je tady krásně. A děkuji za odběr a sledování.